má. Autor detektivních románů Konec dobrodružství Fred Floka v Istanbulu se nenadále tváří v tvář setká s hrdinou svých knížek. Co mi vlastně chcete? A je proti své vůli zatažen. Dnes večer vyloupím pokladnu v továrně Antonína Bureše. Do světa skutečného zločinu. Vždyť je to konflikt se zákonem. Jakého jsi si mne stvořil, takového nemáš. Těžký život dobrodruha. Ve středu ve 22 hodin na CS Filmu.